Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval Radovana Vaculíka, jednatele společnosti Tarok Consulting, známého kouče a trenéra v oblasti vzdělávání firem a jednotlivců. Tento díl bude o situaci na trhu práce, náboru zaměstnanců a sebezdokonalování. Do to se dámy a pánové již odpojte. Offline Štěpána Křečka právě začíná. Dobrý den, Radované, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den, Štěpáne. Radované, vy jste známý kouč. Chtěl jsem se zeptat, jak jste se vlastně k vašemu povolání dostal. Mělo to nějaký vývoj? No, určitě to mělo vývoj. Já, když zaspomínám na 90. léta, tak to bychom tady byli fakt opravdu hodně dlouho. A ten začátek vznikl v roce 1997, takže je to dneska 24 let, jestli dobře počítám. No a to je vlastně jako doba, kdy se aktivně podílím na rozvoji, na, na tréninku, na koučování lidí, jednotlivců, firem a samozřejmě jiných dalších subjektů. Mm -hmm. Je za tu dlouhou dobu, kdy koučujete, pár historik z natáčení, které byste nám chtěl říct? Tak možná uvedu hned ten začátek, jo, protože ten začátek je vždycky jako zajímavý. Uh, protože jsem pracoval v 91. roce, to je fakt hrozně let, jako jo, v 91. roce jsem prodával v přímém prodeji, protože ta doba prostě jako nasvědčovala a my jsme dělali pro zákazníky takový jako akce pro zákazníky a byl tam zúčastněn jeden zákazník a to byl majitel jedné vzdělávací agentury ve Fritku v Místku. A ten člověk po té prezentaci za mnou přišel a říká, ale radované, ty byste měl školit, vy byste měl prostě učit ty ostatní, co vy umíte. Já jsem si to v tuhle chvíli ani neuvědomil, že by prostě tady tuhle práci mohl dělat. No a tak mě přivedl na takovou myšlenku, začal jsem k němu jako dojíždět a tak. A bylo to opravdu jako hodně zajímavé. No a plásli jsme si rukou a e, zhodli jsme se prostě na jednom školení, které bude jako pilotní. A byli jsme v České poště. Jo. První Česká pošta v roce 1997, to bylo prostě jako neskutečný. 20 vedoucích pošt jo, přijelo na školení. V 8 hodin prostě se tam začali jako zhromažďovat. A každý člověk, no téměř každý člověk přišel za mnou a říká, Pane Vaculíku, do kdy to tady bude dneska? A já říkám, no máme to plánovat do 16 hodin. No víte, mě už jede v 11 autobus, jako já bych ho potřeboval stihnout, jo. Takže oni vlastně jako byli navyklí v té době, jako že nějaký školení, prezenčka, chlebíček, limonáda a jede se domů, jo. Ale Štěpane, já jsem to první školení prostě dotáhl, do těch čtyř a všichni tam zůstali. Takže to byl takový, jakož teď mi jde mráz po zádech, jo? že to je takový jako fakt opravdu nádherný, když prostě na, ten, na tu první dobrou prostě jako děláte fakt takovou jako úžasnou věc. No a ten moment jsem si řekl, tak tohle chci dělat. Uh -huh. Uh -huh. To byly tedy 90. léta. Změnila se vlastně nějak ta doba, je dneska to školení o něčem jiném, anebo ta fakta jsou právě stejná a je potřeba lidem vysvětlovat právě dokola to samé. Já jsem za to strašně rád, že ta doba se začíná posouvat, protože ty 90. leta to byly všechno uh, firmy, které měly matky někde v zahraničí a normálně v zahraničí to bylo běžné, že se vzdělávali lidi. U nás to prostě jako nebylo zvykem. Prostě to patřilo do segmentu nepriorit, v podstatě nedůležitých a ve své podstatě se neškolilo. A nějak ten biznis se prostě jako dělal. Zaplet pámu, že prostě si lidé dneska a firmy konkrétně uvědomují, že je potřeba investovat opravdu do vzdělávání svých vlastních lidí. Protože vůbec, jak funguje dneska trh práce, jak funguje v podstatě nouze o dobré lidi, tak si firmy a majitelé uvědomují, že prostě mají krásný, úžasný potenciál ve své vlastní firmě. Akorát s nimi neumí pracovat. To znamená, ty lidi buď odcházejí, jsou demotivovaní prostě špatným vedením nebo špatnou koordinací, vzděláváním a dalšíma věcma. Takže jednoznačně tady chci říct, že fakt Opravdu se to posunulo. Možná o 100%. Fakt opravdu hodně intenzivně, i v těch českých hlavách a v českých, v českých firmách. Tak to určitě máme radost. Nicméně, když se podívám na trh práce v České republice. Vidíme, že tady nějakých 350 tisíc neobsazených volných pracovních míst. Vidíme, že ve firmách je stále větší a větší problém nacházet ty vhodné kandidáty na jejich pozice. Jsou nějaké metody, jak třeba najít ty správné lidi na trhu práce a dostat je do firm, tak aby se ta ekonomika mohla posunout někam dál, aby lidé byli tam, kde mají být a nehledali své uplatnění. <tějí> Tak to je hodně pěkná otázka, hodně složitá. V každém případě ten trend dnešní doby je samozřejmě nějakou mentalitou, nějakou výchovou. Společnost nás vychovává určitým způsobem. Ti, kteří se narodili opravdu v těch 90. letech, jsou dneska třicátníci. To znamená, opravdu byli vychováváni v jiné době jako my starší a v tu chvíli v podstatě jako vyhodnocují celkově ten celkový systém. To, že je nezaměstnaných 350 tisíc, to je potřeba brát trošku jako s rezervou. Teď jenom potřeba se zeptat a, a zanalizovat, co to jsou za lidi. Jo? To znamená, kteří opravdu jsou na těch úřadech práce nebo kdekoliv jinde. Myslím si, že člověk, který opravdu touží po pracovní příležitosti, ať je jakákoliv, ať už je to výroba, obchod, ať už je to služba nebo cokoliv jiného, tak samozřejmě si tu práci najde. Vždycky si může najít. Těch možností je nepřeberné množství, jo, kde si člověk dneska může vybírat. Problém Štěpáne je ten, že se dneska na tom trhu práce firmy chovají tak nějak jako zvláštně. Já prostě neznám ani přesné jako vysvětlení. Jak si Mám takový pocit, že se lidi přeplácejí, že se lidi uplácejí, že se lidi slibují prostě, co všechno jako můžou mít, že ve své podstatě ani nemusí pracovat, že ve své podstatě jenom budou rádi, když do té práce budou chodit a budou jenom kontrolovat některé věci a tak dále. Samozřejmě záleží pozice od pozice od pozice. Ale uh, myslím si, že ta, ta výchova těch třicátníků, že je opravdu hodně nastavená, hodně vysoko ta leďka, jo? že prostě eh, nedokážou vyhodnotit svoji cenu. Eh, říkají si o peníze, které prostě nejsou adekvátní k tomu, k těm jejím odbornostem, k těm výkonům a dalším jiným věcem. Takže je těžké dneska fakt opravdu jako najít člověka, který by zapadl do té správné firmy, do té mé firmy nebo vaší firmy. Je to prostě opravdu dilema a zabývá se to dneska, zabývá se tímto neskutečných lidí, společnosti, agentur, HR, kde prostě nachází mnoho nových způsobů, jak identifikovat, jak je najít, jak je trefit přesně do toho černého, že jsou to ty správní lidé. A trošku s pokorou. Mě fakt chybí pokora u těch lidí, že e, přicházejí se e, ucházet o místo, kde o tom místu vůbec ani možná nic neví, ani se nepřipraví, ani ten životopis prostě nemají dobře napsaný, a prostě si řeknou o, o finančního hodnocení, které nekoresponduje prostě s tou dobou a s tím, s tou službou nebo s, tou, s, tou, s tím podnikáním. Takže tady jde o to, aby jsme si to opravdu jako říkali nahlas, tady tyhle věci a trošku s tím více jako pracovali. A těch nástrojů je hodně. Mm -hmm. e, možná ta doba právě tomu nahrává e, tím, že je, já jsem hovořil o 350 tisících neobsazených e, pracovních místech Těch nezaměstnaných asi je o trošku méně, ale taky samozřejmě je tady pořád velmi mnoho nezaměstnaných lidí, a možná, že právě tím, že je více volných pracovních míst než nezaměstnaných lidí, tak jako mají ty požadavky někteří zaměstnanci přehnané. Možná, že čím mladší lidé, tím přehnanější ano, učí ano, je to tak. své kvalifikaci. No a proto možná je i důležité, aby sami firmy pak se svými zaměstnanci pracovali, různě vzdělávali, aby se vychovávali do těch vedoucích pozic. A to konec konců radované vy skvěle umíte, máte s tím bohaté zkušenosti. Kdybyste se měl s námi o to trošku podělit, tak co firmy dělají nejčastěji za chyby? Uh -huh. Já se ještě, Štěpáne, s dovolením vrátím k těm lidem mladým, jo? že jenom, fakt, jenom odskok jo? od té myšlenky, abych ji nestratil. A vrátím se k té vaší otázce. Dneska samozřejmě ti mladí lidé mají přehnané nároky, ale dneska se vrací opravdu ti lidé kolem padesátky, kteří prostě sice mají nějaké návyky, které prostě jako člověk těžko jako odstraní jo? z minulosti. Ale Zjistil jsem z výběrových pohovorů v různých firmách, že opravdu jsou strašně vděční za příležitost, kterou v 50. díky jejím zkušenostem prostě dostanou. To znamená, že opravdu firmy dneska zvažují, a já to cítím úplně stejně, že hráči šáhnou po tom vyzrálem starším, který s těma návykama, než po tom mladém, kreativním, nabušeném, ale bez těch zkušeností. To znamená, že to jsou samozřejmě takové změny, protože před deseti lety tohle bylo absolutně jako pro firmy padesátník, jako skolaven, prostě jako sorry a mladý prostě perspektivní, budeme si je vychovávat a tak dál. Fakt karta se obrací, obrací a e, tyto lidé prostě můžou být neskutečným přínosem. Chtěl jsem právě tohle říct, že e, pojďme se zamyslet i na touhle cílovou skupinou lidí, který to prostě jako můžou takhle jako nastavit. Možná nechme moji původní otázku ještě trošku odstrčenou. Tady to mě zaujalo, e, nemůžeme třeba narážet pak u těch starších lidí, že třeba nemají dostatečnou jazykovou znalost nebo počítačovou gramotnost. Páne, ono to není služba nebo směr podnikání jenom v tom anglicky mluvícím jazyce. My potřebujeme řemeslníky, my potřebujeme ruce, zdravé ruce, který prostě umí chytnout za práci. Potřebují prostě řemeslníky ty firmy, potřebují prostě lidi, kteří tu angličtinu nevyužijí a není ani potřeba. Uh, ale mají nějakou praxi, mají nějakou hlavu, mají nějakou zkušenost a mají chuť pracovat, mají chuť něco ještě změnit. Jo. Samozřejmě nemluvím za všechny, jo, pozor, jako ne, že všichni, ale uh, ze, asi já nevím, z pěti let nebo tří leté zkušenosti narážím na tohle, jo, že prostě, uh, že ty lidi fakt jsou strašně vděční a zůstávají v té firmě. Ale pak jsou samozřejmě segmenty IT a, a dalších věcí, uh, které prostě je potřeba se přizpůsobit. Jo. A to asi takové lidi jako s angličtinou, kterou nezná, tak samozřejmě jako je hodně obtížné. Mm -hmm. Dobře, pojďme tedy k té původní otázce. nejčastějších chyb ve firmách vůči zaměstnancům, čeho se firmy tak dopouštějí mm -hmm. a neměly by. Já samozřejmě si uvědomuji věc, protože soustupem času si vyhodnocuju, jak která firma funguje. Každá firma má různou firemní kulturu, prostě mají to různě jinak nastavený a tak dále. Jsou tam různé procesy řízení, ať už je to prostě řízení strukturové, má organizační struktura, anebo jsou to řízení třeba kruhové řízení, prostě těch způsobů je obrovská spousta. Nicméně, co je asi nejzásadnější, je že my opravdu jako vzdělavatelé, nebo koučové, majitelé mají pocit, že prostě potřebujeme pracovat s tím, třeba uvedu se salesem, to zná s obchodem, který prostě potřebujeme, aby jsme je naškolili, proškolili, vytrénovali, všechno prostě udělali, aby prodávali produkty, aby jsme z toho měli prostě nějaký zisk. Nebo uh, jsou tam samozřejmě třeba ve výrobě nějací mistři a mistři vedou prostě dělníky a ty mistři prostě jako musí motivovat ten tým dělníků, který prostě nějakým způsobem funguje. Uh, kde narážím na obrovský problém je vnitrofirmní komunikace, interní komunikace ve firmě na vedoucích pozicích. Slyšíte dobře? Na vedoucích pozicích. To znamená, uvedu příklad, uh, když máte firmu, je tam, uh, tam lídr prodejního týmu, třeba seniorních obchodníků, pak máte lídra juniorních obchodníků, pak máte office managere, pak máte podporu nějakou, která tam prostě je nějaké skladové hospodářství, dejme příklad a tak dál. A je tam vlastně, jsou tam lidé, jsou tam lídři, jsou tam vedoucí, kteří prostě jako zodpovídají za ten celý proces, za lidi a podobně. A já jsem zjistil, že ti lidé, tito lidé, neumí mezi sebou mluvit. Oni prostě na těch poradách, jako si řeknou ty stanoviska, řeknou si prostě, jako tohle je potřeba udělat, tady jsou reklamace, tady potřebujeme tohle řešit, hoňte ty obchodníky, ať konečně už něco prodávají. Odejdou z té porady a každý se zabalí do té ulity, jo, do toho svého kutlochu s proměnutím do uvozovek. A řeší si to svoje. A jako kdyby neslyšeli ty ostatní. Jako kdyby nenaslouchali, že ten dotyčný kolega, který je v tom selsu, že prostě jako potřebuje taky jako poradit pomoc nebo eventuálně podat pomocnou ruku. Nebo si jenom tak jako sednout a prostě poklábosit prostě o čemkoliv jiném. Neříkám, že to je všude stejný. Já jenom říkám, že v těch firmách je to fakt obrovský problém, že nekomunikujeme opravdu vevnitř na těch vedoucích pozicích a netáhneme za jeden provaz. My školíme prodejce, my školíme opravdu to, to, ten, ten, který přinášejí peníze, ale už se si nezaměřujeme právě na ten střední management, na ty lidi, který prostě musí koordinovat, musí spolupracovat, tak, aby opravdu to mělo nějakou návaznost právě na ty, na ty prodejce. Protože když bude harmonie u těchto lidí, ty lidi budou se k sobě hezky chovat, budou si pomáhat třeba skladníkovi, vedoucímu skladu přijde, vedoucí selsu, hele, potřebuješ pomoc, přijelo ti zboží a potřebuješ složit prostě kamion, tak víš co, mi tady přijde ti pomoct. Jo, to znamená, to jsou takový gesta, které prostě jako nevidíte jenom tak jako let's kde. Jo. A pokud tohle ten skladník, obchodník uvidí, jak my se k sobě chováme, tak tu chvíli jsme vzorem pro ně. No a není to tak, že obchodník má obchodovat a nemůže pomáhat skladníkovi a možná, že jsou lidé zalezlí v těch kulitách, protože jim je tam tak trošku pohodlně, cítí se tam bezpečí a neohrožuje tam, řekněme, konkurence z těch jiných oddělení. No a to je ten právě ten problém, jo, že jim tam dobře. To znamená, že toho by si měl opravdu všimnout ten majitel. Ten by si měl všímat tady těchto věcí, protože jemu utíká neuvěřitelný peníze těchto lidí, té, té, té lhostejnosti udělat něco navíc. Chápu, že obchodník potřebuje být v terénu a ne tam skládat nějaké palety zboží, ale to jsou tak výjimečné věci. To je, to je gesto, to není jako pravidelnost, ale právě víc té ulity a opravdu mezi sebou komunikovat. Štěpáne, víte, jak to je, jo, prostě e, vyjdete z porady, e, na té poradě neřeknete vůbec nic a vyjdete z porady na chodbu a máte tolik připomínek, tolik věcí řešíte, tolik věcí prostě, co byste udělal jinak, jak byste to řešili jinak, že to je na nic, tohle prostě by jsme mohli zlepšit a tak dál, ale na té poradě neřekne nikdo nic. Opravdu jsem zažil jako při koučování majitele, kdy jsem sledoval jeho poradu a seděl jsem opodál, ty lidi byli seznámeni, že tam prostě budu sedět. A když se jich zeptal, máte nějaký příspěvek do diskuze? Máte ještě někdo něco? Nikdo nic. A pak jsem šel do těch kanceláří a poslouchal jsem ty lidi. Byste nevěřili, co se tam všechno probírá. Víte, že se bojí lidé mluvit na poradách? Tohle je jeden z faktorů, že prostě může ten majitel působit hodně direktivně, hodně dominantně a že mají strach něco říct, aby nepřišli třeba o místo nebo podobně. Uh, já si to ale nemyslím. Myslím si, že ten uh, majitel by měl nastavit nějakou firmní kulturu, nějaký styl komunikace. Měl by prostě jako říct, že fakt si přeje, že chceme pracovat týmově. Neznám žádného majitele, který by řekl, já si to tady jako povedu sám, nepotřebuju vás. Dělejte, co vám řeknu. Tohle funguje určitě v nějakých procesech, to může jako fungovat. Ale jistě mi dáte zapravdu, že asi je lepší, když prostě mám kolektiv lidí, tým lidí, který mi k tomu pomůže. No, já doufám, že ne, ve všech společnostech to funguje. Tak jak říkáte, ale určitě někteří naši posluchači se v tom třeba našli. Kdybychom to chtěli udělat správně a chtěli jsme třeba postavit novou firmu na Zelené louce a chtěli bychom tam ty procesy nastavit tak, abychom mohli tu firmu dávat za vzor, jak by to vypadalo? Jak by se na tom mělo začít pracovat, aby ty vztahy mezi lidmi ve firmě byly ideální? Aha. Já mám několik let, mám postavený svoji koncepci na čtyřech pilířích. Ty pilíře jsou opravdu hodně důležité. Já vždycky si uvědomuju, že je potřeba, a to jistě Štěpáne, vy víte, analýza a statistiky, které máte rád, jsou opravdu nutné. Jo? To znamená, že je potřeba, aby ten, ta potřeba té společnosti, aby byla jasně definovaná, co je priorita, co není priorita, co vlastně chceme, jaký je cíl, kam chceme směřovat za rok, za tři roky, za pět let, potřebujeme nějaký business plán, potřebujeme prostě nějakou rozvahu, potřebujeme k tomu lidi, kde ty lidi teď najdeme, potřebujeme k tomu peníze, potřebujeme úvěr a tak dále a tak dále. To jsou samozřejmě procesové věci. Vzhledem k tomu, že se zabývám s lidskými zdroji a ty procesy k tomu samozřejmě i patří, ale ty lidský zdroje, ty s těmi procesy pracují. To znamená, že jeden z pilířů, který opravdu mám postavený a to je ten první, je právě ta analýza. To znamená, analýza současného stavu, co tam máme za lidi, personálně, jaké mají silné stránky, jak jsou nastaveni mentálně, jaké mají postoje. Jak vnímají firmu, prostě udělá se buď dotazník, interview, dělá se různé metody, které máme takovou tu asociační barevnou metodu, která je skvělá. A, takže tohle je opravdu ten nejdůležitější, v podstatě krok a při té spolupráci, vyhodnotit v podstatě tu potřebu toho a té dané společnosti a té, té toho směru, kam vlastně jako směřovat. Mm -hmm. Jaké pak teda, když máme ta data, shodneme se, což asi taky bude někdy problém na tom, co chceme teď a co později, tak když už teda víme, máme tu vizi, představu, plán, jak to dosáhnout, tak co dál? Uh -huh. Tak to je ten druhý pilíř. To znamená, to krásně jako navazuje. To znamená, že jakmile máme definované potřeby, máme definované cíle, máme nějaký deadliny, máme nějaké termíny, potřebujeme k tomu nějaký lidi, máme prostě vymezený rozpočet a tak dál, tak v tu chvíli v podstatě začíná návrh. To znamená návrhy řešení. A návrh řešení v mém případě, to znamená samozřejmě jsou banky, které navrhují řešení investic a pak jsou samozřejmě jiné věci, stroje třeba a tak dále, potřebují pro své podnikání. Je to o těch lidských zdrojích, to znamená já pracuji s těmi lidmi, který potom vykonávají v podstatě ty kompetence tak navrhuju v podstatě ten vzdělávací kompetenční model. To znamená, že začneme nějakým prvním krokem, ať už je to teorie, ať už je to definování nějakých cílů s těmi lidmi. Předtím ale, než vůbec přijdeme k tomu návrhu, k tomu řešení, tak samozřejmě já už jsem se zmínil o té barevné asociační metodě. A to je Štěpáne, takový velmi zajímavý nástroj, který identifikuje kompetence na základě asociací a barev. To určitě musíme rozvést. Zajímavé, jak ta metoda funguje. Meta, metoda funguje, nebo fungovala v 19. Sto, století, to je prostě jako barvy, psychologie, typologie barev, je prostě stará známá věc. Jo. Prostě podle barvy poznáš člověka, podle barvy uh, se dá identifikovat hromada věcí. Lišerův test, který je to švýcarský psycholog, který prostě v 20. 19. století uh, působil a právě měl takový primitivní prostě jako na barvách prostě identifikoval lidi a tak dál. V 80. letech, 90. letech, docent promovaný psycholog Jirka Šimonek, dneska je to starý pán, který tady tenhle lišérův test převedl do moderní doby, to znamená do té IT technologie. Ne on sám konkrétně, ale se svým synem, velmi mladým, ambiciozním, Jirkou Šimonkem jako synem. A v roce 2006 vznikl právě nástroj přes IT technologie, přes aplikaci, kterou v podstatě máme dodnes. A já tady s touhle aplikací pracuji od roku 2010, takže 11 let. A jak ta metoda Funguje, tam se teda přiřazují barvy k nějakým k slovům. Nebo... Ano, je to přesně tak. Vy vlastně, když děláte nějaký dotazník, nějaký test, tak určitě víte, že je tam otázka. A na tu otázku odpovíte buď třemi nebo čtyřmi odpovědi. A ty odpovědi zakříškujete a takhle fungujete jako dál. A nebo funguje třeba metoda 360, stupňů, kde se hodnotí s vazbami ostatních kolegů těch metod a těch diagnostických nástrojů je hodně. Když to tady neodpovídá na žádné otázky. Vy máte 8 barev a k těm barvám v podstatě máte jedno slovo, jednu asociaci. Je to třeba 120 slov celkově, můžeme ty slova nahradit slovy, které se týká, týkají té společnosti, aby to bylo identické. A vlastně k těm slovům přiřadíte z těch osmi tři barvy. A ve své podstatě to slovo ve vás vyvolává ten logický, pragmatický pocit, to znamená, to je jedna hemisféra hlavy nebo mozku, a ta barva ve vás vyvolává tu kreativitu. Jo, to znamená, že vlastně ten kreativní pohled na věc, ta barva ve vás vyvolává emoci. Takže vy v tu chvíli, ještě spojíte tu pragmatickou hemisféru s tou kreativní. Když to, když děláte normální test, tak je tam pořád ten pragmatismus, pořád je tam ta logika. Ale tady prostě jako nevíte, jestli je to dobře nebo špatně. Ten test není, nebo ten výstup, ta diagnostika není dobře nebo špatně. Ten výstup je váš. A co všechno lze na základě toho výstupu pak zjistit o různých lidech? Hodně věcí. Jste nevěřili, co takových 120 slov s barvou dokáže. To je za 11 let praxe při rozvoji lidí náboru prostě lidí, který prostě máme nějakou identifikaci, potřebujeme takovou člověka, takového. A já díky těm barvám, a ne samozřejmě jenom těm barvám, je to nástroj, který mi pomáhá, se dá zjistit neskutečných věcí. Například to, jak ten člověk pracuje s pravidly. To znamená, jak uchopí pravidla. Jestli se těm pravidlům opravdu podřizuje vehementně, jakože prostě fakt opravdu že je podřízená role, anebo že si teda prosazuje pravidla za všech okolností. Že to je ten, který prostě bude trošičku kopat kolem sebe. Mm -hmm. Nebo řeknu rozvojový potenciál. To znamená, jak je nastavený teď Jestli není přetížený náhodou, není psychicky prostě jako nastavený jako na maximum, potřebuju takového člověka, který je úplně jako přetížený. Ne, já potřebuju člověka, který má rezervy. Potřebuju ještě člověka, který ještě do toho něco dá. Nebo můžeme se zaměřit na slovní schémata. Ten těch výstupů je samozřejmě hodně jako je třeba z těch 120 slov, které on v té diagnostice uvidí, tak vlastně rozdělujeme do pěti úrovní. A ta první úroveň je ideál, to znamená cíl, absolutní dobro, a ten zápor je destrukce, to znamená slova, které on vnímá destruktivně. Třeba můj šéf, školení, rozvoj, prostě takový věci, jako jo. Ale samozřejmě není to jenom o těch kompetencí v práci. Ale jsou tam slova i osobní. Už jsme si řekli v tom předchozím kroku, že víme, čeho chceme dosáhnout, jak dál postupovat. Na základě té diagnostiky se provede konzultace. Tahle diagnostika se nedá poslat prostě mailem, není to typologie osobnosti, to je kompetenční model. A ta konzultace je hodně důležitá, jak ten člověk k tomu přistupuje, jak je ochotný a schopný si tady tyhle informace vyslechnout. A my mu podáváme, nebo podávám mu opravdu objektivně to, co jsme v těch barvách vidíme, to prostě prezentujeme. A samozřejmě máme doporučení na jeho silné stránky, pracujeme se silnými stránkami, rozvíjíme silné stránky, protože na tom se dá jedině stavět, na slabých stránkách se nestaví. Ve své podstatě uděláme takový návrh, právě návrh toho řešení, co s tím člověkem. Přijde majitel a řekne Radované, tak co s tím novákem? Jak ho vidíte? Já řeknu šefe, tady to vypadá jako na skladové hospodářství. Ten člověk má opravdu jako všechno v maličku. On přesně ví, kde co je, v jakém regálu, protože on má krásný perfekcionismus. On má detaily, opravdu fakt je výjimečný v těchto věcech. Neuvažoval byste třeba o něm někde do skladu? Představte si, že jo. Já bych ho tam fakt takhle viděl. A fakt to vždycky jako fakt sedne, že opravdu ten člověk se v tom i našel. A nebo Štěpán řeknu jiný příklad. Jeden majitel stavební firmy se prostě rozhodl, že povyhazuje půlku firmy, že prostě už je má plný zuby. Jo. Tak jsem mu přesvědčil, že bychom mohli ty lidi nasnímat, že bychom ještě v nich mohli něco najít a podobně. Trvalo mi to fakt dlouho. Byl to dominantní, hodně direktivní majitel. A představte si, tam byl třeba skladník v tom jste firmě, který měl neskutečný kompetence komunikace, eh, tahu na branku, prodeje. Jo? A jeho to ani nenapadlo, že by prostě se hlásil na nějakou prodejní pozici. A prostě ho vzal z toho skladu, posadil do auta a jel prostě nabízet prostě stavení materiály, které prodával tam v obchodě. Úžasný obchodník. A ten člověk ani nevěděl, že by se na tu pozici mohl hodit. A díky té diagnostice tam uvidíte opravdu jako věci, které ty lidi prostě mají v sobě někde schované, aniž by o nich věděli. Tak to, to, je zajímavé. Jenom asi nejsem jist, jestli vždycky ten skladník zrovna bude chtít nasednout do toho. No, auta. Tak samozřejmě, tak je to, je to, příběh, je to prostě situace. Někdy třeba jako řekne, ne, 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 já to nechci jako vyzkoušet. Ale když ho přesvědčíte, vezmete ho sebou a vysvětlíte mu, jak to vlastně jako má nastavený a on si přijde na chuť, jo, tak tu chvíli prostě to může, může krásně zafungovat. To je pravda. Já jsem přesvědčen o tom, že Práci trávíme tolik času, že je utrpením, životním utrpením, když člověk dělá něco, co nebaví, no protože jo. to je strašlivě poznat, jestli člověka práce baví nebo nebaví a je důležité, aby jsme se našli práce, kde jsme yes. dobří a máme tam ten úspěch já jsem poslouchám uh, poslouchal váš podcast s panem Jelínkem, jo, který prostě byl mimochodem jako úžasný, fakt opravdu jako uh, zkušený trenér, prostě jako říkal fakt skvělé věci. A on tam, on, tam, on tam, říkal právě o tom bavit, že, že, to musí, že to musí bavit, že to prostě jako fakt opravdu musí to být radost a musíme fakt opravdu jako to, co děláme, musíme milovat. To, co děláme, musíme milovat. Jo? A to je jako fakt skvělé. Já se pod tím podepisuju, se vším všude. To, co děláme, nás musí naplňovat. Prostě musí to být poslání, musíme tomu obětovat Prostě čas, energii, možná i třeba na úkor jiných věcí. Ale to musí fakt bavit. Tu práci, kterou děláte, a to mi dáte jistě za opravdu, protože vy to, co děláte, tak to děláte opravdu značením a baví vás. To je to na vás vidět. Ano, mám svou práci moc rád a doufám, že i naši posluchači se nachází v těch pracích, které mají rádi určitě, jestliže to tak není, tak bych doporučil, aby se zamysleli nad tím, jestli dělají na správné pozici. Mimochodem, nedávno se zveřejnil takový sestřih Petra Kelnera, krátce po jeho úmrtí zveřejnili soubor jeho jako myšlenek, které říkal svým zaměstnancům v PPFC. A překvapilo mě, že přesně tahle myšlenka tam od něj také zazněla. Ano. Že že to jsem Petr to. Petra jsem Kellner si to uvědomoval. Dobře, takže to máme ty pilíře práce, jsme teďka u bodu dva. Pojďme dál. Ano. Já se vrátím, já jsem fakt trošku odbočil od té metody, ale já jsem to jako považoval za hodně důležité. A právě ten návrh toho řešení díky té diagnostice, díky té analýze, díky statistikám a tak tak navrhuji v podstatě nějakou koncepci vzdělávání. Já jsem tomu nesmírně rád, že firmy si to uvědomují, že prostě je potřeba lidi vzdělávat nejenom po té odborné stránce tu práci, kterou dělají, ale samozřejmě i po té jiné stránce komunikační, vedení těch lidí, asertivita, konflikty, prostě těch situací je neuvěřitelná spousta. A tam opravdu jako jeden lektor, jeden coach říká, že opravdu školení není efektivní. Školit můžete bezpečnost práce, školit můžete prostě různé věci. Ale efektivní je trénink. Efektivní je to trénovat. To, co si prostě chceme říct, zkrátit na co nejmenší možnou, možnou formu. A to, ta nejmenší možná forma, je potřeba trénovat, zkoušet. Protože. To, co nevyzkoušíme jako sami, jakou situací, modelovku, telefonním rozhovorem, třeba nějakým konfliktem, asertivitou, těch metod je obrovská spousta, tak já opravdu zastávám názor, že je potřeba si to vyzkoušet. Tu emoci, ten příběh, ten zážitek, je potřeba prožít. Ježí, to je jediná cesta výuky dál. Ty lidi si to musí vyzkoušet musí, protože ta obyčejná školení u data projektoru někde s PowerPointem a ťukat tam slide za slidem nikdy nikoho nenaučil. Ještě jednou, nikdy nikoho nenaučil. Naučilo, vždycky se ten člověk naučí, když dostane zkrácenou formu těch informací a právě si to všechno vyzkoušíme. I ten mistr v té výrobě můžeme modelově všechno prostě trénovat i ten HR manažer, i ten marketingový specialista, i ten businessman, prostě, který prostě potřebuje trénovat. Všechno se dá natrénovat. Tak proč budeme školy? Trénujme. Pojďme trénovat a pojďme opravdu ty lidi, ať si to sami vyzkouší na vlastní, na vlastní kůži. A úžasný, Štěpáne, je to, když oni si to vyzkouší, zjistí, že to funguje a učí to potom ty ostatní. A tohle je ten návrh mého řešení. Trénink musí být tvrdý musí být opravdu se zpětnou vazbou, konstruktivní. Musíme opravdu krůček po kručku pokračovat dál. A na tom to mám postavený. Prostě nebudu školit, budu trénovat. Uh -huh, uh -huh. To zní velmi rozhodně a to se mně líbí. Eh, taky konec konců, proto máte skvělé výsledky. A pojďme to tedy završit. Co je ten poslední bod? Eh, ono to je vlastně druhý a třetí a čtvrtý pílíc patří k sobě. A já, když uh, ty lidi na tom tréninku v podstatě uh, ukazujeme si to, vysvětlujeme si to a tak dál, tak vždycky je to modelová situace. Je to prostě trénink, jo. Až přijde ten zápas, to znamená prostě fakt opravdu to, to do čeho fakt jdeme, a to je třeba ta sůzka s tím zákazníkem, nebo třeba porada se svým týmem, tak já u toho chci být. Já prostě chci vyjet s tím obchodníkem, kde jsem tvrdě trénoval. Já si chci s ním sednout do toho auta a jet za tím zákazníkem. Já si to totiž chci ověřit v praxi, jestli ten obchodník ty metody, ty, tu, ten způsob té, té, komunikace, kterou jsme natrénovali, jestli používá v té praxi. To znamená, ta, ten třetí pilíř a s tím čtvrtým pilířem je vlastně coaching, to znamená, že fakt opravdu jdete ty lidi koučovat. Už jim neříkáte, jak to mají dělat. Už jenom kladete otázky, Jestli si vzpomíná na ten trénink, co jsme si tam říkali? Jestli se ho typologicky toho zákazníka někam zařadil? Jestli ten úvod byl dobrý? A v čem byl dobrý? A vedete toho obchodníka v tom autě třeba po té schůzce, aby si on uvědomil potom na tu další schůzku, že by to ještě mohl vypilovat? Takže tam vidím ten další přínosný krok, který prostě ty lidi posouvá a neskutečně posouvá, vidím to na vlastní oči, jak ty lidi rostou, když dostávají feedback okamžitě zpětnou vazbu formou koučinku přímo v té akci. Mm. To je uh, zajímavé. A co ty obchodníci? Berou to, berou to dobře? Nebo... Vždycky to trvá nějakou chvilku. Když za váma někdo je za, za ramenem a kontroluje nebo douvozovek, poslouchá vaší práci, necítíte se dobře. Ale víte, co se stane, když ten obchodník vstoupí do kanceláře k tomu zákazníkovi? Ne. Ten člověk okamžitě zapomene, že tam s ním někdo je. Protože on má v hlavě ten business. Ne on má hlavě tu objednávku, on chce prodat a on v tu chvíli zapomene, že tam je nějaký vaculík, který prostě sleduje tu jeho práci, jak jí měl dělat a tak dál. To znamená opravdu, ty lidi mi to pak i říkají, já jsem plně zapomněl, že tam jste. Hmm. A tohle já potřebuju. Já potřebuju ten neobjektivnější způsob, jak on vlastně bude komunikovat. Jestli z toho tréninku si fakt něco vzali, si to fakt používá v praxi. Tady vidím tu nejlepší cestu právě toho rozvoje. No, faktem je, že když píšu nějaký článek do novin ano. nebo vystupuju v televizi, v rádiu, tak ten můj výstup každý zkontroluje. Dokonce i cizí lidi ho zkontrolují a potom chodí zástupy e-mailů což někdy děkuju, někdy se nad tím pousměju a vyhazuju to. A i cizí lidi mi dávají ten feedback, takže myslím si, že tady ta moje práce je samozřejmě skvělé, kontrolovatelná, ale pak jsou práce, kde se to nedělá a možná, že tam je ta chyba, že ten obchodník si myslí, že to dělá dobře a přitom, když by si sáhl rukou na srdce, tak by zjistil, že to tak třeba úplně není. Vůbec. Samozřejmě o tom svědčí potom výsledky. Samozřejmě, když má obchodník výsledky, tak je to jako v pohodě, jako relativně, mohl by mít ještě lepší výsledky, ale já, když ty lidi mám na tom tréninku, tak já si to fakt chci uvěřit. Neříkám, že jedu s každým, jo, prostě, když máte 12 členej tým a máte věc s každým, tak je to fakt náročný, jako jo, ale majitel si typnou vybere prostě 2-3, se kterým bych mohl vyjet, kde třeba nevěří, nebo si chce ještě uvěřit některé věci a tak dál. Takže to prostě jako má efekt. No a pak samozřejmě ten čtvrtý pilíř, kde uděláte rekapitulaci. To znamená, vrátím se zpátky k té analýze, jo, kde jsme začali před třemi měsíci, před půl rokem, kdy jsme rozjeli ten celý projekt a popisuju ty jednotlivé kroky, kam jsme se dostali, co jsme všechno udělali. A musí to být prostě na konci vyhodnotitelné. To znamená, máme nějaký úvod a tu měřitelnost prostě musíme umět vyhodnotit. A já teda očekávám a musím teda, můžu tady zaklepat na stůl, tak určitě, určitě zaklepu, že se to daří. Že to je fajn, že si majitelé uvědomí, že do toho třeba investovat a že se to vrací. Takže pojďte pracovat fakt opravdu s tím lidským potenciálem, který máte ve firmách. Zvažte, než toho člověka pustíte, než někde odejde. Pojďte si s ním promluvit. Jaký, jakou, jaký, řízení jste s ním vlastně jako vedli? A co ještě můžeme změnit? BH Securities má teď otevřené některé volné pozice, které bychom rádi obsadili novými talentovanými lidmi, nejlepšími na trhu. A my jsme vlastně vás oslovili s tím, že chceme, abyste nám s tím pomohl. Můžete to krátce zhodnotit, jak se vám to zatím u nás dá? Jasný, dobrý. Tak já samozřejmě, máte možnost jako to vyhodnocovat z různých jiných firm. Firma BA Securities pracuje opravdu s penězi, s ekonomikou a vůbec s velkými penězi. A samozřejmě i ta skladba lidí, která tam je, tak prostě je na to jako nějakým způsobem nastavená. Upřímně, musím říct, že odborně jo, je to prostě kolektiv lidí, který je neskutečně na vysoké úrovni. A nepochlebuju teď kom prostě, že tady sedíte naproti mně. Fakt opravdu tak není aby to tak nebylo jako, jako, cítit. fakt té odbornosti jako cítím, že to je tak maximální úroveň, to vzdělání, vzdělávání neustále se zdokonalování, ty regulační záležitosti, která ta Česká národní banka dělá, ne, že by byl úplně nějaký finančník, ale tak prostě chci být v obraze. Když vás mám vést v rozvoji, tak potřebuji vědět, co děláte, jak to děláte, takže studuju, co děláte, jako informuju, poslouchám vaše podcasty, o ekonomice a tak dál, co je prostě jako fakt opravdu důležité a skvělé. Vrátím se, Štěpáne, zpátky na ten úvod té interní komunikace. To znamená, tam jsme začali opravdu v květnu a myslím si, že se nám to daří na té interní komunikaci a teď už se dostáváme opravdu do té fáze, kdy začínáme v projektech trénovat. To znamená, máme tam sales team, který je opravdu skvělý. jsou tam seniorní, juniorní týmy lidí a samozřejmě je tam i podpora prostě pro klienty. Jo? To znamená na skvělé adrese, krásná budova, jo? prostě je opravdu všechno jako skvělý. Takže jsme teď ve fázi druhého pilíře. My máme po diagnostikách, máme barvy za sebou, diagnostikovali jsme celkem 16 lidí, někdo šel z kola ven, prostě tak to je. A některé jsme přijali a zase diagnostikovali. Takže já to na těch barvách prostě mám nastavený a teď jsme ve fázi, kdy teď opravdu intenzivně koučujeme. Teď zrovna včera jsme měli opravdu od 8 do 5 večera tvrdý trénink telefonování, to znamená navolávání schůzek. Když někdo třeba slyší tento podcast a řekne si, já bych vlastně chtěl pracovat v BH Securities, jak funguje ten proces, aby se dostal třeba k vám pod ruce, zjistilo se, jestli by zapadl ten člověk do týmu a mohl pak obohatit naši řady? Já samozřejmě za tě 25 let mám možnost rovnávat firmy, jaké mají opravdu zázemí a servis pro své zaměstnance. Chci říct, že opravdu nejenom po té stránce odborné, kterou ty lidi, kteří chtějí dělat cenými papíry, musí mít prostě nějaké oprávnění, zkoušku a tak dál, ale ta péče o ty lidi, který, ty obchodníky, který prostě jako s náma spolupracují. Lídři, který prostě dostávají na starost nováčky, který opravdu by nás oslovili, a nějak se jako zainteresovali do toho našeho celého procesu, tak opravdu procházejí systematickým vzděláváním. To znamená, že nejsou hození takzvaní do vody, ale dělal si rok někde na investicích, navolával jsi, tak tady máš telefon, volej. My prostě máme nějakou strategii, máme prostě nějakou koncepci, máme nějaké principy, které prostě jako chceme, aby to dělali všichni stejně aby jsme měli slušné představení, aby jsme prostě na ty klienty působili dobře, aby to bylo prostě se vším všudy, na nic nezapomněli. A tihle noví potenciální uchazeči, kdyby se zajímali o tuhle pozici nebo jakoukoliv pozici, tak právě tenhle servis dostávají. Procházejí systematickým vzděláváním, prostě někdy tvrdých tréninků, někdy konzultací, někdy coachingu, záleží, jak ten člověk je opravdu nastavený. Tak já mám radost, když firma roste, když je tady dlouho, když je tady fakt skoro 30 let a která má opravdu skvělé výsledky. A já chci být u firmy, která má skvělé výsledky a chci, aby měli ještě lepší. No to určitě budeme rádi, když se povede. Já myslím, že to, že naši klienti, kteří s námi jsou skutečně tak říkaj, 30 let, je i dobrou vizitkou o tom, že ty služby přizpůsobujeme potřebám firmních klientelů na míru. Každopádně chtěl jsem se ještě zeptat, není to právě problém tím, že jsme menší společnost, která individualizuje všechny služby, která se snaží Přijat vždycky za klientem a chce naslouchat jeho potřebám a nastavit to portfolio přesně na míru tomu konkrétnímu klientovi. Není to pak problém, když je to hodně individualizované, jak to přenášet třeba na ty nové nový zaměstnance. Zkrátka, zorientovat se v tom obrovském množství produktů není určitě jednoduché. To určitě není jednoduché. Páne, já si myslím, že lidé, kteří by se o nás jako zajímali a chtěli získat více informací, tak samozřejmě si nás tak trošičku jako prolustrují, malinko si zjistí, kdo jsme, co děláme, jaké máme portfolio, jaké máme služby, produkty a tady tyhle další věci. A už jak si k nám přichází s vědomím, že už ví asi do čeho jde. Člověk, který pracoval v velké nadnárodní společnosti, kde prostě byl zvyklý na servis, kde dokonce jeden uchazeč říká, ale prosím vás, nezlobte se, ale já akvizovat nebudu, já nebudu hledat nové klienty. Je jako já jsem schopný se starat o nějakou síť klientů a v podstatě jako nic jiného nejsem schopen dělat. Jo, to znamená, že vlastně jako přichází jako člověk, který má takovou úroveň, jako jo. Ale Možná otázka je, hledáme takové lidi, jako chceme takové lidi, který prostě jako v obchodě řekne, nebudu akvizovat, nebudu hledat nové zákazníky. Tak tohle je přesně o těch výzvách, to je přesně o těch cílech, v těch lidech, který prostě jako se zajímají o svět financí a svět ekonomiky a jak si pomůžou těm lidem zhodnotit, opravdu velice výhodně zhodnotit finanční prostředky, které tvrdě celý život na ně pracovali. Protože to jsou opravdu finanční prostředky, kde bylo hodně potu, hodně, hodně energie. Jo. A tohle je prostě předmětem toho tréninku. Nacítit se na toho klienta, empaticky ho prostě poznat, Ptát se, klás otázky, jak se opravdu jako dostat opravdu na důvěru k tomu klientovi. A říkáte to opravdu dobře, je to fakt opravdu těžký, jo, prostě se na, napojit na toho klienta, aby jsme získali nějakou důvěru. Ale myslím si, jsem přesvědčený o tom, že si nás ty lidi najdou. Ten, kdo bude chtít opravdu nějakou výzvu, nějakou změnu, dveře jsou otevřené a ten vzdělávací systém, kde jsem teda jako ambasadorem v tom, v, tom, v tom já, tak mu můžu tady o, to, to, o této židle a mikrofonu říct, že dostane ten servis, který opravdu je hoden společnosti BH Securities. Ještě by mě zajímalo, je pro naši společnost, teď se tedy bavíme o tom SELSu, jsem pochopil, přínosnější člověk, který sice třeba nemá úplně vysokoškolské vzdělání, ale má enormní chuť mm. do práce a mm. chce se učit nové věci, mm. anebo zkrátka je spíše pro naši společnost důležitější člověk, který má seriózní akademické vzdělání, ale třeba tím, že už to vzdělání má, tak pak už si myslí, že lze usnout na Vavřínech. Já to převedu do takového jiného příkladu. Představte si, že máte klienta, který potřebuje právě ten konzervativní, klidný, odborný výklad právě k těm investicím. Pak máte klienta, který potřebuje to přesvědčování tu motivaci, ten drive, prostě jiný způsob komunikace. Takže Štěpáne, my potřebujeme všechny tyhle typy lidí. Nemůžeme prostě jako říct, že, je, že nemá vysokou školu, že to nemůže dělat, ale má vyřídilku, takzvaně lidově řečenou nás na Moravě. Jo? A umí mluvit, umí prostě jako v tom telefonu domluvit tu schůzku, jako žádná sranda dneska si domluvit schůzku. A domluvit si to setkání a má plno energie, fakt je přesvědčený, je nadšený. A druhý klient prostě potřebuje tu konzervativní způsob komunikace. Takže tam právě pasuje ten vysokoškolsky vzdělaný člověk, který má všechny odborné ekonomické novinky maličku a vlastně tomu klientovi to všechno jako sdělí. Když to ten s tím nábojem, tam těch informací moc nemá v hlavě, ale umí to zase prodat. Takže pojďme se zaměřit na všechny. Pojďme otevřít dveře všem takovým, takovým charakterům, který prostě třeba nemá vysokoškolské vzdělání a baví ho to. A to je přesně o to, milujte co se děl, to, co děláte. To znamená, když se to, do toho fakt zamiluje a fakt ho to bude bavit, tak prostě ho to doškolíme, naučíme ho to. Všechny tady tyhle věci. Mhm. Radvané, my jsme to teďka řešili, tu problematiku hodně z pohledu společnosti. Možná se to dá i soobecnit na všechny možné typy společností, protože ten nedostatek kvalitních zaměstnanců je v české ekonomice všudy přítomný. Pojďme se na to ale podívat ještě z pohledu těch zaměstnanců, kteří ano. třeba teď po koronaviru chtějí najít trošku jiné uplatnění, zjistili, že třeba jsou ve špatném oboru gastro nebo cokoliv dalšího a chtějí teda uh, nějakým způsobem najít novou životní etapu v jiné profesi. Uh, co ten člověk vlastně dneska chce, co ho motivuje, co jsou ty cíle, které chce dosáhnout, je to uh, koupit si barák, auto nebo je to dneska už o něčem jiném? Uh -huh. To je dobrá otázka. V každém případě jedna taková hodně zásadní rada je potřeba chodit na výběrová řízení. Prostě pokud chci nějakou změnu, tak vy ještě třeba ani nevíte, co chcete dělat. Jo? To znamená, pracoval jste v gastru a v tom gastru to teď už prostě jako nevidíte. Viděl byste se třeba někde jinde. A pokud vás to aspoň trošku zaujalo, tak prostě běžte na ten výběr, běžte si poslechnout, co ta firma dělá, co oni očekávají vlastně od těch zaměstnanců. Buďte v obraze, jo? nemějte hned jasno, že tohle chci, podmínky, tolik peněz chci, takové auto, home office, já nevím, 15x v měsíci a tak dále. Jo? Tak to prostě jako není. Je potřeba si vyslechnout ty firmy, co vlastně jako nabízejí, jaké možnosti, benefity a tak dále. Takže to je takový první směr. Druhý směr je ten, že lidé, i když jsme to tak jako my, starší, měli naučenost svých rodičů, že jsme si budovali to svoje. Jo, prostě postavili jsme baráky, nějakou půjčku si vzali, hypotéky a tak dále. Ale měli jsme svoje. Dnešní, mladí, kolektivnou lidi, mladí lidi, to prostě tak nemají prostě nechtějí si budovat svoje ani prostě jako ta ekonomická nemovitostní prostě směr je hodně složitý, hodně těžký. A nepořizují si ty baráky, prostě nemají prostě tu vizi, nemají ten cíl, proč by vlastně jako měli investovat do postavení baráku někde za Prahou. Protože si uvědomí, že vlastně jako potřebují k tomu na hypoteční splátku tolik peněz a pak mají dvě děti a další jiné zájmy. To znamená jednoduché počty, jo? to znamená spočítá to a přijde za tím zaměstnavatelem tyhle peníze chci, protože takový život chci vést. Když to dneska ty lidé už uvažují jinak, chtějí do toho podnájmu, ten podnájem je zvládnutelný a zbydou jim ty peníze v podstatě na ten život, protože ten život na sítích, vůbec to, ta zábava, prostě ty možnosti, jaký jsou, tak to stojí jako hodně peněz. Jo? A to nemluvím jako o nějakém vztahu, když prostě jako máte chlapec se slečnou, jo? to znamená, že to stojí strašných peněz. Takže tohle je potřeba si jako uvědomit. Takže lidé neinvestují a nemají cíle. Neví vůbec, jako proč do té práce jdou, aby prostě něco budovali. Kariérně, finančně, ekonomicky, prostě Vycházejí z podstaty. Teď prostě, teď v téhle chvíli žijí, počkám na 15. jak přijde výplata a zaplatím, co je potřeba, a tohle mi zbyde. Jo. A ještě mě ta práce musí bavit, teda, jako v té práci, jo. Jestli mi teda jako zaplatí, jo. Takže uh, ta mentalita těch mladých lidí je prostě jako zajímavá. Jo? A já fakt opravdu jako nevím, kam to prostě jako půjde dál. Uh, jestli fakt ty podnikaví si postaví svoje podnikání a začnou podnikat. A ty, kteří nepodnikají, tak prostě budou zkoušet. Jo? A buď to teda vyjde, nebo to prostě jako nevíde. A pak najde třeba Štěpáne toho zaměstnavatele, o kterém se se vybavil. Že <kým> si zaleze do toho skladu, jo, a ten majitel to bude přehlížet a zaplatí mu tu peníze, i když tam vlastně jako pracuje na 30% nebo na 20%. A je takových lidí docela dost, jo, že jim to docela i vyhovuje, že za nic nezodpovídají, prostě o půl třetí přijdou domů, jo, mámo, už jsem doma, máme plnou ledničku, pustíme si všechny ty kanály, které máme v televizi a tak prostě takový život žijeme. Pak jdeme na to pivko a vlastně co nám jako, co potřebujeme k tomu životu? Jako. A takových lidí je neuvěřitelná spousta. Já miluju sebevědomí lidi, kteří prostě jako ví, co chtějí, že to mají prostě jako nalajnováno, že prostě chtějí něco dokázat. A i když jsou zaměstnanci ve firmě, ale prostě jako, že chtějí na tom pracovat. Chtějí být lepší a lepší a lepší. A to je všepána vždycky taková úžasná radost, jakože Pracujete s někým, kdo strašně chce, jo, to je úžasný, to je skvělý. A já jsem strašně moc rád, že uh, mám to štěstí, že si ty lidi vždycky natáhnu na sebe a tu důvěru tam prostě vytvoříme a funguje to skvěle. Mě ta práce naplňuje, baví mě a jako žijí pro ní. No a když teda uh, ten zaměstnanec... Uh nemá tu potřebu to auta a baráku a stačí teda mu, aby vyšel z méně penězi. Je to něco, co se v průběhu toho života mění? Protože je přeci jenom, když je člověk zdravý, tak se ty věci dělají jinak, ale potom, když přibývají roky, tak možná lidé začnou řešit to, že my si měli asi našetřit něco na důchod a že platit ten nájem doživotně, že to sice je méně než splátka hypotéky, ale ono se to nasčítá za ten život, ta hypotéka se neplatí celý život. Je tam pak nějaký zlom? Jsou to ty padesátníci, o kterých jsme se bavili, který pak jsou vlastně možná pro některé typy společností lepší volbou než ty mladí, možná trošku namachrovaní eh, lidi, kteří si mysleli, že eh, před ním má svět padne na kolena? Uh -huh. uh, no, 50 si to je hodně daleko už. Jako Já si myslím, Štěpán, že, to, že se to zlomí uh, tím věkem, já nevím, 30, uh, tak to je takový jeden, jeden horizont pak máme ty čtyřicátníky, který prostě odcházejí od rodin a zakládají nové rodiny, jo, to je takový jako další zlom, to je takový horizont, to tak jako statistika ukazuje, jako jo, to jsou čísla, které prostě jednoznačně ukazují, že 37 a 42 je opravdu hodně kritický pro chlapa, kde vlastně jako má takovou, jako... No, to, no jako prostě má pocit, že v tom původním vztahu už nemá co říct a že ho nikdo neocení a nedocenuje. A teď prostě narazí na někoho, kdo ho prostě bude začít vychvalovat, jak je úžasný, vonavý, nádherný a v tuhle chvíli, jako jak to mají samci, že, tak prostě jako zavětří a prostě zmizí z té rodiny i na úkor ekonomiky a placení a, a, jiný, a opustí tu rodinu, jako. Tak to prostě jako je. A ti, kteří překlenou tu dobu těch pěti let, 37 a 42, tak jako dá se říct, že vyhráli, jo. Ale o tom jsem se nechtěl bavit, jo, to jsem odbočil. Chci jenom, já to z vlastní zkušenosti, jako. <laughs> Ale chci říct, že když do toho přijde ta, to uklidnění té osoby, jo, prostě, že si uvědomí, že vlastně jako ve 40, co jsem vlastně dokázal, teď já mám nájem, platím 15 tisíc nájem za byt, a mám tam IKEA nábytek, jo, protože samozřejmě nebudu tam cpat prostě nějaký nábytek za tisíce, když to není moje. Normálně logické myšlení, že jo, jo prostě proč bych to dělal. No a co, když se ten majitel rozhodne, že ten byt prodá? Jo, tak kam půjdu? Tak půjdu asi do dalšího nájmu. No a přijde ten horizont, kdy prostě začne, začne analyzovat, vyhodnocovat ten svůj život. A buď se to teda jako povede a zlomí se to, to znamená kousne se takzvaně, najde si fakt super job, fakt super práci, nebo se pustí sám třeba na nějakou zajímavou podnikatelskou dráhu a fakt to zlomí. Znám mnoho takových příkladů, jo, který prostě už se odevzdávali životu a světu, že už prostě to nemá cenu a tak dál. A fakt po, to, po té 40. nebo kolem toho 35. věku se znovu nastartovali a postavili se na nohy. No a pak je zase kategorie lidí, kteří v tom vlaku, v tom, v tom zápřahu těch, těch nájmů, to prostě jako pojedou dál. Nebudou to řešit nemají ambice něco dokazovat, nějak být lepší, mít víc peněz, nechtějí. Prostě jim to tak stačí. Já předpokládám, že ta první skupina bude o něco spokojenější. No, určitě. <laughs> no, vydá, radované, tak bylo to takové sladké povídání, hodina se nám nachýlila. Je něco závěrem, co byste chtěl říct našim posluchačům? Já bych chtěl poděkovat pánem vám, že jsem dostal příležitost, byť jsem úplně z jiného ranku, než z investic a ekonomiky, že jste se pustil třeba na tohle téma, že to může inspirovat hromadu lidí, který se třeba aspoň nad tím zamyslí, když to doposlechnou úplně všechno do konce a věřím, že ano. A děkuju za příležitost, že můžu říct ten svůj názor na vzdělávání a posuny lidí. Závěrem bych chtěl říct, že opravdu, jestli dostáváte nebo chcete měnit nějakou příležitost, chcete udělat nějakou změnu, udělejte ji, nepřemýšlejte dlouho, protože jakmile budete dlouho přemýšlet, pořád vás to bude odrazovat. Choďte na výběrové pohovory, seznamujte se s firmama, které prostě jsou třeba i v jiném segmentu, abyste byli v obraze, abyste si taky zjistili, jakou máte cenu. Jo, to znamená, jak si vás ta firma prostě oceňuje. Pojďte na ten trh práce a pojďte nám ukázat, co umíte. Pokud máte nějaké fakt silné stránky v oblasti ekonomiky, oblasti financí. V BAS vás určitě rádi uvidíme. Moc krát děkuji, že jste byl naším hostem. Taky děkuji, Štěpáne, za pozvání. Děkuji moc. Naschledanou. Líbí se vám podcast offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express, který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.